Stůj. Pašák, výborně. Hodný chlapec. Pašák. Šikovný. Vydechnu, povolím. Nedělám nic, jo? Ano, víš, že seš hodný chlapec. Hodný seš, no, moc velký pašák. A jdu dolů. A otočím se od koně. Ukončím to, jo? Nedělám nic. Hodný chlapec, pašák. Stůj. Pašák. Opakuju, jo? Tady nechám přesvědčit se, že jsem na něm. On říká, jsem nejistý. Nedotýkám se ho holeněma, jo? Protože vím, že mu někdo nandal holeněma. Vidíte, že se bojí, jo? To znamená, on říká, já bych to chtěl zvládnout, jo? Já bych to chtěl zvládnout. Co tam děláš? A já řeknu teď, stůj. Teď tady dělám ruch. Třmeny, jo? Pašák, mám lokty u těla. Třmeny, zahejbu se, výborně. Šikovný kluk a se sednu. A udělám pauzu. Hodný chlapec, ano. Sednu si na bobek, abych ho uvolnil, jo? Abych snížil hlavu. Stůj, obejdu ho a přenesu pozornost někam jinam, jo? To znamená, že mu teďko ho požádám o to, co už umí. To znamená, zvednem nohu, jo? Jsem otočený od koně. Stůj, to znamená základ je stůj. Teď nemám pozornost, vidíte, takže tím, jak jsem povolil ten tlak, on věděl, že chystám akci, to znamená, ta akce je tlak, jo, tak odešel. Tím, že jsem jako se vrátil do toho nic nedělání, tak on se navrátil zpátky. Teď udělám ten signál, abych měl tu pozornost, jo. Nohu, jo, nemám ho, vidíte, nemám toho koně. To znamená, teďko vlastně je to úplně k prdu, jo, něco po něm chtít. Teď zareagoval. Tak jsem povolil ten signál, jo. Pašák. Teď už jsem to udělal obráceně, to znamená, už jako jsem si troufnul udělat ten signál a pak tlak. Otočil jsem to pořadí, jo, protože byl prostě příliš dlouho jako směřovaný někam ven, jo. Takže to zkusím ještě. Co tam máš? Dotknu se ho na zádi, pokusím se, aby rozpohyboval zadek, aby mi nečuměl, tam se něco děje někde. To znamená, teď vytvářím tlak a on dělá protitlak, jo? To znamená, vlastně nastupuje do toho režimu, který vlastně měl naučený dřív, jo? Takže já si ho nechám trošku... Páša! Bože. To je výkon. Hodný chlapec. Teď ho požádám, aby mi dal tu nohu, jo? Výborně. Jakým způsobem jsem ho požádal? Nevím, jestli jste si toho všimli, ale tady jsem udělal loktem signál vlastně do té nohy, jo? Teď dělám signál na plec, aby přenes váhu, jo? Noha, jo? Teď když víc zatlačím, tak se o ní začne opírat, tak já počkám. Výborně, Paša. Stůj. Je dost možný, že už jako to cvičení je dlouhé. Jo, že už mám trošku problém s tou koncentrací. Stůj. Paša. Hodný chlapec, výborně.
Teď zkusím schválně udělat signál holeněma, jo? To znamená, jako kdybych chtěl, aby udělal krok, jemně se ho dotknu, změním těžiště, on kouká, co to dělám. Dí, prd. Jo, tady třeba tohle s tím vlastně zkouším, jestli vůbec jako reaguje na pobídku, když na něm někdo jako sedí, anebo jestli vlastně čeká, až ten člověk udělá něco ošklivého, aby ho mohl vyházet. Jo, protože víme, že to ten kůň prostě jako má tendence dělat. Vlastně čeká na to, že něco bude, jo. Takže já to zkusím ještě jednou, to znamená výborně. To znamená, stačilo mi, aby pohnul nohou. Pochválil jsem ho, odměnil, jo. Teď udělám pauzičku a zkusím, jestli to nebyla náhoda. To znamená, nedělám nic, on čumí, že jo, co, jestli mu nedám mrkev, já mu ji nedám. No víš, že ti ji nedám. A zkusím udělat signál. Ještě ne. No. Tak, teď si budu muset pomoct. To znamená, vezmu si otěže nějak. Stůj. Proč si vemu otěže? Abych mohl si přemístit v prostoru hlavu, čímž by jsem ho mohl dovést do toho, že by začal ztrácet rovnováhu a tím, že budu ztrácet rovnováhu, vlastně domanipuluji k tomu, aby udělal nějaký pohyb nohou. To znamená, začnu ho učit na pobídku. Jo? Ten kůň vůbec neví, která bije. Stůj. Pašák. Tak, zase, nandání ohlávky, aby to nevnímal jako něco ošklivého. A nechceš ho vzít kousek blíž? Se bojím. Tak se tváří. Ano, ano, má to těžké. Vidíte, že s tím bojuje ten kůň. Jo? To znamená, ta situace celá je pro ně jako fakt těžká. Jo? Má strach, je nejistý, jo? Ale je jako ochotný. To znamená, on se snaží s tím jako něco udělat. Jo? Tak já ho pokusím se tady trošku. Výborně. Pašák, ano. Jo? Vedu ho k tomu uvolňování. Jo, snížím se, nechám ho k sobě přijít. On takhle stvrdnul, protože jsem na něj šel s tou ohlávkou. On se bojí o tu hlavu, že jo. To znamená, že vlastně těch strachů je tam jako řada. Takže já si sednu na zadek, uvolním se, povolím ramena a řeknu mu, nic po tobě nechci, nic se neděje a dopřeju mu, aby se uvolnil. Jo? Hodný chlapec, ano, ano, ano. Teďko ho trošku podpořím v nějaký téhle sociální hře, jo. Teď ti řeknu, ale ještě nikam nechoď, prosím tě, jo. To znamená, ještě bych tě tady potřeboval chvilku. Jo, ano, ano, hodný chlapec. Tak, takže teď. Stačí to takhle blízko? Jo. Tak. Připravím si tu ohlávku, otočím se směrem od koně a snížím ruce, jo. On říká, hele, já jako vím, o co ti jde, bojím, a já mu řeknu, hele, není se třeba obávat. Vidíte, zase vypnu, jo? Pášák, výborně, to zná, počkám na jeho reakci, nenandávám mu to, když ten kůň vlastně jako tady není, jo? Tak. Zase lokty mám u těla, snažím se mu nekoukat na oči, na hlavu, jo. Jsem takhle uzavřený, nezvedám se, jo, protože kůň se bojí většinou, co se týká hlavy, tak se bojí hlavně kvůli očím, jo. Pašák! Chceš dobrotu? Teď se pokusím tu jeho pozornost trošku jako rozptýlit. Hele, je to tak, že tenhle kůň, když vypíná, tak si neveme ani ten pamlsek. To znamená, vůbec nevnímá, co se děje. Aňo, hodný chlapec. Teďko
si ho přivážu a nejdřív ho provedu na provázku, aby si uvědomil, že má něco na hlavě, aby ho to nepřekvapilo, že něco se tam děje. Jo? Lokty mám u těla. Ano, hodně chlapec. Tak, pojď. Vykročím rázně, abych mu řekl, že jsem ten, kdo vede. Jsem uvolněný, netahám ho a nedělám mu žádný signály na hlavu. Jo? Nic ošklivýho po něm nechci, furt ho vedu takhle jemně, jo? Ťapi, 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 ťapi. Ťapi, ťapi. Stůj. Pauza. Výborně. Šikovný kluk. Teď ho chci odměnit, ale nemůžu, protože si o to říká, jo? Takže musím něco udělat, abych ho mohl odměnit. A to něco bude třeba, aby se ode mě odklonil. Ještě. Vášák. Jo, to znamená, aby ustoupil před tlakem, jo? Hodný chlapečku. Výborně. Výborně, no jo. Nekoukám se mu do očí. Jsem furt takhle jako, jo, nezvedám si toho koně. Chci, aby zůstal v klidu. Já vím, já už tě nebudu dlouho trápit. Jo, toho necháme. Já myslím, že jsi moc šikovný. Moc šikovný. Ano, ano, moc šikovný. Stůj. Znamená to nasedání, furt ho opakuju. Jo, hodný chlapec, výborně. Nedělám nic. Nedělám nic. Vašák seš, ano. Chci dobrotu. Snažím se, aby mi přizvejk. Tak, teďko zkusím. Povolím otěže, nabídnu mu prostor tamhle. Lehký signál na hlavu. Pášák, stůj! To mi stačí, jo. Nechci, aby šel, já chci jenom, aby vykročil. Hodný. To znamená, vidíte, jak mi ta hlava pomůže, jo? To znamená, přemístím si hlavu někam. Ještě jednou. To znamená, říkám mu, chci, aby si šel tamhle. Výborně. Pášák. A teď ho rozpohybuju. Pášák. Výborně. Ještě kousek, ne. Teď jsem udělal chybu. Měl jsem udělat pauzu. Jo? To znamená, byl jsem příliš rychlej.